Parkere, varoval jsem tě, že se nemáš srát do věcí, do kterých ti nic není. A nejsem Henry, mé jméno je Jarin. A vlastním Jarinovo otrokářské jméno. No psí kundy. Kde to jsem? Pane, vy jste se vzbudil. Kde to jsem? Jste v nemocnici, postřelili vás, ale už buďte v klidu. Našli jsme vás a už jste v nemocnici. Musím Pane, ne, pane, musíte ležet, to není dobrý. Pane, vyřešíte to příště. Tady to nesmíte. Ne, měl byste odpočívat, pane, prosím. Pojďte dále, vstupte. Pan Parker, posaďte se ke mně. Zdravím. Posaďte se. Potřebuji vidět, co se stalo s Jarinem tu noc. Pane, s Jarinem to nevypadá moc dobře, protože Jarin se dlouho neukázal a pravděpodobně už prostě někde leží v nějaký škarpě. A naše oddělení se vám rozhodlo dát ohledně tohoto případu výpověď. Výpověď? Já teď končím, rávo znak! Parker! Pane, tak co? Jak to dopadlo? Nic moc. Ale ani se nepředstavil. Parker, detektiv Parker. Lotringová Žizel. Takže jste nedostal zpátky případ pana Jarina? Bohužel ne. A co budete teď dělat? Dokončím, co jsem začal. A mohu vám s tím nějak pomoci? Tohle není práce pro mladé slečny. Ale pane, počkejte, mohla bych vám s tím pomoct. Pracovala jsem na úřadě kriminality a potřebuji zkušenosti od zkušeného detektiva, jako jste vy. No tak pojďte, možná by se něco našlo. Proč jsme u kasína? Mám tady jednoho známého. Dona Luise. Don Luis je můj starý přítel. Dělali jsme spolu na celní správě u nás. Don Luisi! Don Luisi, co je vám? Co je vám? Kdo ti to dělal, Luisi? Kdo to byl? Parker, všechno, co potřebuješ, najdeš v tomhle tom deníčku. Prosím, slib mi, že mě pomstíš. Ten chlap se jmenuje Já. Slibuju, Luisi. Odpočívej v pokoji. Parkere, moc mě to mrzí. Netřeba. Teď už jenom na pomoc. Sešit, co vydal Don Luis. Co je v tom sešitu? Nějaký zápisky a taky jedna pozvánka na tajnou schůzku mafiánů. Zdravím, přátelé. Mé jméno je Jarin. Jsem gauner, vrah a zločinec. Ne vždy jsem byl takový. Před dávnou dobou jsem pracoval jako novinář. Psal jsem o zločinu ve městě a kritizoval politiky. To se jim ale nelíbilo. A tak mi vzali to nejdražší, co jsem měl. Moji ženu. Tehdy jsem přísahal, že jí pomstím. Za každou cenu. A dnes nadešel ten den. Den, kdy najdu jejího vraha. Dona Pabla.
zbraně nějak? Ne. Padej. Zdravím, dobrý den přeju, Wow. dámy a pánové. Pojďme si připít na začátek schůzky a na moudrost a na chytrost a úter. No tak, budeme začít. Jak jdou obchody, jak si mají děti a tak? Tak docela dobrý, ale potřebovali bychom od vás propašovat nějaký kokain. Kokain, no kokain, to se vám řekne jako jednoduše, ale víte jak, prostě není to tak jednoduchý propašovat zrovna kokain. To psy vás najdou a jako musíte dát hodně investice do propašování, takže by to stálo hodně peněz. Nebojte, nějak se dohodneme, něco se pro vás najde. Okay, to zní dobře. Kokaino? Cocaína, ¿cómo está usted? ¿Español? Español. De México? La México. México, él está muy... Cocaine, Chia, Venezuela, de México. Narco México, le meto. Le mengo la masta boca sí? de Pablo. Pablo? Imbecile! Idiota! Co to má znamenat? Svině! Idiota! La Salema. Lepe que Pablo. Nie. Ah. La lepe que Pablo. Tira farma! Tiro... Tauna! Farme! Kapak jako, hej! Zadrojte! A tak na mě spadla klec. Byl jsem tak zaslepený touhou po pomstě, že jsem neviděl dopad svých činů. Zabíjel jsem nevinné a stejně k ničemu. Teď budu za svoje činy pikat, ale ještě předtím se ti omlouvám, moje ženo.
Nedělejte, prosím. Prosím, Parkere. Parkere, ne. Parkere, poslouchej mě! Parkere! Jsi připravený do basy, Jarine? Parkere, poslouchej mě, víš, proč to všechno dělám? Dělám to kvůli mojí manželce. Zabila jí mafie. Před 10 lety. Parkere. Zabila jí mafie, poněvadž jsem byl novinář a psal o nich. Psal jsem pravdu. Ten případ si dostal ty. Jedinej nevyřešený případ za celou tvoji detektivní kariéru. Jedinej detektivní případ, který jsi nevyřešil. A já teď vím, kdo za to všechno může a jak to celý ukončit. Jen mi musíš pomoct. Parkere. Parkere, budeš mít konečně klid v duši. Parkere. Víš co, Jarine? Jdi do psíku! Dobrý. Úplně vás to teď zaostřilo hezky. Hele, Ježiši, to tam hlavně nedávaj. Proč?